Ahoj všichni. Jmenuji se Fanda. Mám rád matematiku a přírodu. A nemám rád ponižování a pavouky. Přijel jsem k vám z malé vesničky nedaleko Písku. Já mám od malička problémy s vyměšováním na veřejných místech. Já tam nedokážu přijít, stoupnout si vedle úplně cizího člověka, kterého jsem v životě neviděl, a jen tak mimochodem si rozepnout kalhoty a začít vyměšovat a tvářit se, jako že nevyměšuji, že to je normální, to není normální. Já mám rád soukromí, ale kabinky nejsou všude. Ono ani v kabince to nejde vždycky. Většinou tam není klíč, takže si dveře musím přidržet nohou. Takhle. A někdy ty dveře jsou zase moc daleko, tak se je snažím aspoň přidržet rukou. Takhle. Samozřejmě, že by bylo nejlepší používat pisoár. A já to nedokážu, zkoušel jsem to mockrát. Pan obecní psychiatr mi dal návod, jak to můžu změnit. A já jsem si ho napsal, abych to věděl přesně. Trénujte doma. Nejméně 3 až 6krát denně. Pijte hodně tekutin, abyste cítil co nejvýraznější puzení, které nuceně oddalujte, dokud nebudete mít pocit, že prasknete. Potom jděte na toaletu. Představte si, že stojíte sám na jevišti a všude kolem vás je spousta diváků. Rozkročte se ze široka, sebejistě. Ohlédněte se doleva i doprava a pohledem imaginárně zkontrolujte mužství vašich soupeřů. Pak si ironicky popotáhněte. Představujte si, že jste lehoučký jako motýl, co se vznáší nad lesní tůňkou. Udělejte si pohodlí. Představte si, že vás diváci hlasitě povzbuzují a fandí vám. Jsou to diváci vašeho skvělého operního výkonu. Močte s radostí.